Nejtěžší test přátelství s Ryderem. Tohle je Pizza Park. Hra, která je fakt na srání. Zvládne to naše přátelství? Schválně, jaké jsou recenze? Nejefektivnější způsob, jak zničit až 7 přátelství. Tato hra mě nechala na pokoji, nemám nikoho. Tato hra zničila všechny vztahy, které jsem kdy měl. Rodina se mě zřekla, přátelé mě exkomunikovali a dokonce i můj pes se ke mně poté hrát do... Co? Zničíte si přátelství, ale stojí to. Měl jsem chuť zabít svoje kamarády. Dobrý, to nemůže být tak hrozný. Dej like, jestli si myslíš, že to naše přátelství přežije. Běž dál, jo, běž zpátky. Jaký běž dál? Ryderé, víš, jak u tebe často hrajeme obíčka, kde si musíme pomáhat? No, vím. No, tak dneska si budeme pomáhat v téhle hře. A což si nechci pomáhat? Teď už se ani nedivím, proč se Ryder pomáhat nechtěl, protože tady začínalo naše společné utrpení. Můžeš mi vysvětlit, proč jsi vybral takovouhle hru? No, počkej, co máš proti té hře? To je hrozný, jak to vypadá. Skoč mi na hlavu. Co mám dělat? No, skoč. Wow. To nejde, posuň se Nedro, no. No a hop, no a no. Klikni. To je jako všechno? Počkej, to on si fakt jako myslí, že tohle je všechno. Tady je krabice. To je krabice? Jo, počkej, to je výtah. Jo, ten klíč najednou letí se mnou. Jo, ty ho držíš na tom růžku. Počkej, ale počkej, co já? Odcházím, čau. První level máme za sebou, Ryder se naštěstí pro mě vrátil. No a napiš do komentů schválně, jestli to spolu nějak zvládneme ty další levely. Hele, jo, tak skoč mi na hlavičku. Proč furt? A ber klíč a jdeme k dvojce. A já jsem klíčník, že furt beru klíče já. Hele, zatím se to zdá být úplně jednoduchý, jo. No je to jednoduchý. Jo, já jsem ani nepočítal s tím, že to bude nějaká těžká bomba. Jo, tak dobrý, já jsem asi Spider-Man. Ale já nechci s tebou jít už. Počkej, ne, já vím, ty to musíš otlačit, tady, dozadu. Další level ještě tak těžký, jak si Ryder myslel nebyl, ale... To se opravdu může připravit na to, co ho za chvilku bude čekat. Vlastně i mě. Počkej, vyskoč. To je? Tak, no dobrý, a zůstaň. To jsem pes? Jo, koukej, no vidíš, to je ono, takže ty můžeš jít pro jedničku. No a já vezmu klíč a pojď. Nechápu. Vydrž, za chvíli to bude. No, můžeš jít. Ty krás, tak to šlo docela hladce, ale. A co jsi myslel, že to je pro děti hra? Tohle je jakože podle tebe hra pro děti, jo, jako však počkej, co za chvilku přijde. No, level 4 a končíme. Ne, to jako zapomeň, přece jsme ještě dostatečně neotestovali naše přátelství. Tak jestli tohle je nejtěžší hra na světě, tak já jsem prezident Ameriky. Super, ty to vypadá jako, jsme to tlačili, protože to netlačíme. Tlač? No, někdo musí jít dolů, ne, pro klíč, jdi. Počkej ale, a pusť to zpátky dolů. Jak? Nevím. Jo, já už vím, já půjdu zpátky tudy. Kam jsme profesionálové v tomhle? Jestli tohle to nikomu nešlo, tak nevím, tak má asi dvě mozkové buňky. Vy normálně ještě nevíte, co vás čeká, sakra, já se těším, až se k tomu dostaneme. Jo, level 2, takže, proč jsme připoutaní? Jo, mám docela špagát, jakoby u sebe. Dělej, pojď, můžeš vydržet, ty jsi úplně rychlej. No, hop. Co děl? Tvůj chvíli. Hop. No. A teď ty. Teď já. Teď ty. Jo. Teď no. Já jdu. Počkat. Pomož mi. Jo, já vím, počkej, tak? A koukej. Teďka ty se budeš viset. Jo, budu se kinklat, takhle jak zvoneček. Jo, hlavně nepouštěj klíč. A hop. A jo. Počkej, tě vytlačím. Jo, dobrý. Komu to je úplně easy strašně. To co jsi myslel jako? Jo, já jsem normálně idiot, já si říkal, že to je tak easy, ale no, uvidíte. Tak když to je Mariovka. Jo. A to je Mario, že jo? Černý. Jo, aha. Jo, tak běžíme no. Počkej, ale já musím to... No, ale počkej, klíče! Nemáš klíč. A jedeme. Pojď. No, já neběžím. Vyskoč! Pojď, rychle, ale... Já už dobrý, mám to, jdu bez tebe. Kafe si tam nejrovnou nahoře, to tady jsem zastavil a čekal. Tak, a jdeme. Protože já neběžím, ty běžíš, že? No, hop. Nemůžeš počkat chvíli na kamaráda. Co propadne? Ne, když počkáš sekundu, ty jsi nečekal vůbec. No, protože jsi říkal, běž. No, jdeme, teď to vyjde. Pojď, hop. Vyjde, no. No, hop. No. No. No tady to už bylo trošku jakože, trošku se nám zapálilo pod nohama, ale v pohodě. Jako na to, že to byl level 2, jako obtížnost, tak už jako začíná to být docela... Počkej. Špatný. Co chceš? Tady je klíč. No a co? No ale počkej, drž mě jo. Super, co děláš bungee jumping? Ne, já potřebuji, musíme vytlačit a já to... No a počkej, já skočím. Tak tam skoč, už jsem skočil předtím.
si, píšťalo. Ale já neříkám, skoč se mnou. No, já musím teď brát ty klíče. Co? Přestaň. Přestaň! Hej, proč jsme nahatí? Však já mám slipy. Ne, nemáme. Tak co to je to bílý? To jsou ruce, vole. A já myslím slipy. A jak to nevypadá jak slipy, to jsou dvě ty čtverečky dva. A ne, tlač? Po, já tě nebudu tlačit. A jak tam mám asi skočit? No ale počkej. Tlačím. Teď. Počkej, počkej, tři, dva, jedna, teď. Teď se ale připravte, jo, teď se nám fakt pořádně zapotí prdel, protože teď přijde to, na co jste čekali. Jo, tady je trampoida. Co děláš? Já to přeběhnu, počkej, já si pám, co tam je. Jo, to spadneš, no. Ale jako můžeš se podívat. To šel obraz. Ale tak můžeš jít! Tak když, ne, to zapomeň. Zapomeň, že ty když si půjdeš s krabicí na hlavě, takže já půjdu bez. Když ti tam já hodil. No, jak by hoď. No, a teď hodím já to, počkej! A proč já ti mám házet a já mám být bez toho? No, a teď, počkej, teď půjdu já tobě hodit krabici, koukej. A jak to uděláš? Já nevím. Ale ona skáče na krabice. No, tak uhni. No, počkej, já půjdu takhle, no a jdeme. To, potřebuji tu druhou. A k čemu? Jo, tak počkej. Tak, a schytej. Špatně. To nejde už. Počkej. Tak. No co teď? No potřebujem tu krabici. No jasný. Hoď. Tak ji hodím. A hlavně chytej ji. A jak ji mám já chytat? No. No dobře. A teď ještě... Ty jsi můj debil! Tak jdeme jenom. No ale skoč mi na hlavu. Na co? No abych tě mohl chytnout a držet. No a teď jdeme. Ne, zapomeň. Nehejbej se. Ale to drží, to je přilepený, ne na to brůšku. Ale já jsem chtěl jít nahoru. Aha, tak budu na tom, na rohu nějakým debilním. No a konečně jsme zjistili, co máme dělat. No, koukej, vidíš. No to věděl celou dobu, akorát ty jsi to nebyl schopný toho zrealizovat. Bylo tak jednoduchý. Potřebujeme i ty kostky. Jo. Neskazuje! Počkej, nehyb se. Nechce stát, můžeš jít pod to. Už. No, klíč a jdeme. Rychle, ale. Ty vole, to byl záhul. Jak s retardem hrát. V dalších levelech budeme muset hlavně skákat, no ale to jako by taky nebyla úplně prdel. Jo, co to je za ty? Super, Mario. Chci sbírat mince jak Mario. No, to máme na to čas jako no. Ano, ale k čemu nám to bude, že sbíráme mince? No a co se sbíráme, tak můžeme odejít, vole. No sbírej mince. Pojď. A co já, jo, dobrý. To nezezbírám sám, ne? Jaj. No šup. No ale chybí nám tady ještě tohle, no a počkej. Hovno možná. Počkej. Dělej. Tak, no. Hop, no, pojď na hlavinku. No. Žij ty hlavinko. Ty nemíš skák, máme 14 sekund. A jo, rychle, pojď. Fast. Bez... Dělej, běž. Debil, jsi můj debil. No vidíš, tak máme to čumpe 47 krása, ne? No protože ti to trvalo 100 let, než to sebral všechno. Ty prostě, jo, na co to mám sbírat? Tak. Co děláš, nech ti tam skočit, já ti pomůžu. Tak no, hop, jdeme. Ty jsi fakt postih. Tak, vezmu tady tuhletu a skákej. Ty! Můžeš jít pomalej. Ty, seber to už, 14 sekund zas. No, máme to. Nemám z toho vůbec radost, protože mi děláš tlaky na hlavu. Čas? No, klikej. Čas. Teď, čum, mám čas, běž, rychle. Nemám čas, já nemám čas. No máš? Nemám čas. Jak jsi idiot. Čum, běž, máš čas. Běž, rychle, tam bude další čas. No rychle, klikej, čas. Běž dál, jo, běž zpátky. Jaký běž dál, běž dál, běž dál, pocím! A já, jo, to pětuš. Dělej! Sekundy! Postíj! Uhni! Ale to... Tady už to mezi námi trošku skřípalo, ale jako furt se to dalo ještě vydržet. No, uvidíte, co dál nás čeká. No, ne. Já líbuju tu hru a to ne, to nebudu hrát. To je nejhorší hra na světě. Kama, nebudu sbírat mince, jak to tady kašpar. Do prdele, to mizí! No my potřebujeme sebe, že jo? Ale jo, skákej si, no jak blázen sám. Vem to, jdeme. Jo, komentuj mi to, říkej mi do mé tutoriál. Máme 14 sekund, ty vole, ty tady vybavuješ, dělej. No, ber klíče. No, odkázu. No a poslední, já vypínám tady tu hru a nikdy to, že tě nezapnu. Tak, tlačím. Proč to tlačím, proč nemůžu jít po svých? Hustý.
No a teď musíme nahoru, co dělá? Přestaň. No. Dí. To je debil prostě. Já už to chápu, dobrý, už to chápu, jsem to pochopil. Ne, já to chápu už dávno, ty to nechápeš. Tak, pojď. Kam? Ale můžeš počkat, mi dochází obrazovka. Tak dělej si zpomalené. Flexí, že nemusí táhnout kamenu. Kamnek? No, kamen mu teď. No, skoč mi na hlavu ty. Jo, dělej. Můžeš jít? Počkej, ale to... No ale počkej, to nedává smysl. Ne, ale fakt to nedává smysl. No, jak se dostanu nahoru? No, ten kámen si přitáhni. Já tě ho tam shodím. No. Tak, rychle, hop, pojď nahoru, na hlavu. A běž, rychle. A co s tím mám dělat? No táhni to, prostě tlač. To kámo, to já vyřešil. Ne, my jsme dementi, já vím už jak. My musíme vyskákat prostě nahoru pro ten klíč, jo, já už vím, prostě teďka běžíme, jo kámo, už to pochopil, my jsme osvěta. Tak ale ty mě mateš. No běž prostě rovně. Hop, rychle, hop, díky, na to. Za barikádu, no. Hop, rychle, díky, na moji hlavu, hoď mi to. Rychle. Ty seš moje debil. Ale tam ne, my musíme nahoru úplně. Tak proč jsme nešli nahoru? Proč jsi šel rovně a držel si? Proč jsi nešel nahoru? A po čem asi po hlavně, ne? No po provaze. Co teď jako? No nahoru. Já jdu nahoru, hop, jo, díky za barikádu. Dělej, pojď. Hop, rychle, hoď mi to, rychle. Nejde to moc rychle. To jsme docela stihli, musím říct, no. Docela jako... Hodně dobrý plán. Já už vím. No co pak si přišel, no. My si to musíme rozvednout, kámo, my jsme jak hamtivci, víš co, my to bere všechno, ale my musíme. Čum. Jo. No, ukáž, pojď, no. Skákej za mnou. Jo, budu skákat, no. Čum. Ale máš si vzít omezený počet. Jaký omezený počet, i chápeš, ten čas? To přeskákat a pak si vezmeš dodatečný čas, až tam doběhnem. A proč si budu psát dodatečně čas, co meleš? Abys měl další čas na to, abys to doběhl nahoře. No, ale my to stihneme, my stačí vzít prostě nechci. dva. Nechci. Tak, a běžíš. Můžeš jít. Tak co děláš, ale sakra, co stojíš? No to nebaví. Já vím, jak jsi to dělá. Já jo, to dobrý, tak přesně ukáž, takhle, jo? To přesně takhle, jak jsi to řekl, skočíš na dvě tlačítka a pak si to sebereš. Si děláš prdel, ne? No, ať se lidi podívej na tutoriál. Mě už mě vytáhnout, já mám někam... Na dveře tady jsou Vykopni ty dveře. Ne. Poslední pokus, pak to nehraju. No, vidíš, no, to je ono. Hodně drsný. No, ale musíš kam teďka rychle, jo, musíš fakt jakoby makat na ty nohy. Jo, koukám 3 sekundy, no. Proč? Dobře jsi to vymyslel, dobře, 2-4, hodně dobrý, tak jo, díky za hru, měj se krásně.